Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Je tomu dnes přes 14 dní, kdy jsem se rozhodl učinit personální změnu ve vedení Státního ústavu pro kontrolu léčiv a kdy jsem se rozhodl odvolat ředitele pana doktora Březovského a jmenovat zde přítomného pana doktora Blahutu ředitelem Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Jak už jsem opakovaně sdělil, ten důvod mého poměrně rychlého rozhodnutí byl základní. Kromě dlouhodobé nespokojenosti s činností SÚKLu to byly velmi vážné indicie týkající se plánovaného vyvádění finančních prostředků v oblasti projektu IT ze Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Jedním ze zásadních úkolů, kterým jsem pověřil pana ředitele Blahutu, bylo pozastavit veškeré zakázky a veškeré aktivity, které by mohly směřovat k neoprávněnému vyvedení finančních prostředků. Kromě toho byla na tomto ústavu zahájena kontrola ministerstva zdravotnictví. Já jsem velmi rád, že pan ředitel Blahuta mě informoval o krocích, které již podnikl, že veškeré podezřelé záležitosti zastavil, budou se prošetřovat a kromě toho může konkretizovat projekty, které se tam připravovaly a které podle mého názoru by skončily tak, že z veřejných zdrojů by bylo nenávratně vyvedeno mnoho desítek milionů korun. Dobrý den. Prosím o slovo ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv Zdeňka Blahutu. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás informoval už částečně o těch skutečnostech, které vám sdělil pan ministr. Já jsem po nástupu do funkce ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv zadal předminulý týden provedení forenzního auditu na dodržování pravidel hospodaření s majetkem a s transakcemi Státního ústavu pro kontrolu léčiv. O výsledcích tohoto forenzního auditu a jeho zjištěních budeme samozřejmě veřejnost informovat, nicméně je to záležitost ještě na několik týdnů. Shodou okolností přesně před týdnem nastoupila na Státní ústav pro kontrolu léčiv hloubková kontrola ministerstva zdravotnictví, které Státní ústav pro kontrolu léčiv poskytuje plnou součinnost. Chtěl bych vám říci, že jsem ke dnešnímu dni zrušil veřejné zakázky v objemu 47 milionů korun a pozastavil jsem veřejné zakázky v objemu 280 milionů korun. Pouze pro vaši informaci bych rád sdělil, že na základě přijatého investičního plánu, který byl schválen pro Státní ústav pro kontrolu léčiv, činí letošní objem pro veřejné zakázky na ústavu 358 milionů korun, čili z toho my jsme nějakým způsobem nyní zastavili více než 320 milionů korun. Chtěl bych na tomto místě pouze dodat, že se jedná nikoliv o podfinancování anebo obrnu činnosti Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Ty zakázky se všechny samozřejmě přezkoumají a ty, které budou v pořádku, tak se samozřejmě budou dále realizovat. Já bych se jenom rád vyjádřil k tomu IT projektu, o kterém tady byla řeč. Existují podezření, že na základě narovnání v softwarových částech zakázky na dodávku a provoz datových center se chystalo vyvedení veřejných financí v objemu řádově 160 milionů korun. Mým úkolem je nyní projít veškeré tyto veřejné zakázky, pokusit se je identifikovat a uvést je do souladu s požadavky ministerstva jakožto zřizovatele a s právním řádem. Děkuji. Dámy a pánové, nyní je prostor pro tři otázky k tématu. Prosím, Česká televize. Chci se zeptat, když mluvíte, že tady máte podezření o vyvedení financí, chystáte nějaké další kroky, které v souvislosti s tím by měly být učiněny? My samozřejmě vyčkáme zaprvé na hloubkovou kontrolu zdejšího kontrolního útvaru. Pan ředitel řekl, že Státní ústav pro kontrolu léčiv si zadal forenzní audit. Já velmi, velmi apeluji na náš kontrolní útvar, aby co nejdříve tu kontrolu dokončil, ale vyžaduje si to jisté penzum času. Pokud výsledkem této kontroly bude jakékoliv podezření, že mohlo dojít ke spáchání trestného činu, tak samozřejmě budu postupovat podle svých povinností a pan ředitel také. Prosím, Rádio Impuls. Zrušenými nebo pozastavenými zakázkami jsou jenom zakázky z oblasti IT, anebo to jsou i jiné oblasti. Případně, jestli už máte představu, za kým půjde odpovědnost.
Představu dneska ještě samozřejmě nemůžeme konkretizovat, nejsou tam pouze zakázky IT, jsou tam zakázky, které se týkají hospodářské správy ústavu, problematiku servisních činností a podobně, těch oblastí je víc. Děkuji. Je nějaký další dotaz? Ano, prosím, Tak, jak jsem řekl, v podstatě, pokud výsledkem té kontroly bude vyslovení podezření se spáchání trestného činu, tak samozřejmě budeme postupovat podle zákona a svou povinnost si dostojíme, včetně tedy eventuálního trestního oznámení. Děkuji. Prosím, poslední dotaz. Já jsem Robert Malecký, server Česká justice. Já bych se chtěl zeptat, jestli můžete přiblížit ten mechanismus, jakým ta IT zakázka měla být nějakým způsobem vyvedena, pro koho to bylo připraveno a jaká podezření v této oblasti máte? Já bych v současné chvíli vám pouze mohl odpovědět tak, že se jednalo o vyvedení mimo režim veřejné zakázky prostřednictvím mediace s určitým dodávajícím subjektem. Kdy to bylo... Prosím? Ne. Tak, dámy a pánové, děkujeme za vaši pozornost a přejeme příjemný den. Děkuji pěkně.